Zdravím všechny Pokémonové členy, jmenuji se Houbička a já vám vidím dalšího videa z Pokémon Let's Go Pikachu. Ano, máme tady další díl. Nebudu říkat poslední, nebudu říkat předposlední, protože nevím, jak to všechno celý jakoby bude dělat. Dojedeme. Každopádně máme tady další díl a máme všechny Pokémony, které jsme kdy chtěli. Actually, máme i všechny gemy. Máme všechny badge. No a čeká nás Victory Road dneska. No já jsem zvědavý, co nás tam actually bude čekat. Nebudu otálet actually. Jdeme na to rovnou. Vlítáme do tady ty poslední budovy. A schválně se nás tady bude čekat. Jsme tady. Tady ty budovy není actually ani ně. Ahoj kámo. It's needed a boulder badge. Máme boulder badge. Alright, go right ahead. Běž přímo za nosem. OK, vlezeme dovnitř. Road 23. Tady reálně musíme projít přes tady ty chlapky, který vlastně nám řeknou, že potřebujeme teď kaskáde badge. Ten samozřejmě máme. Samozřejmě, jo. To je druhý badge, actually. OK, můžeme projít. Mimochodem, tady je pokeball. Golden Raspberries, nice. Dobré. Projdeme dál tedy, tady asi nic není. Tak, tady máme Thunder Badge, což je třetí samozřejmě odznak, ten taky máme. OK. Sekuritácí nějaký očividně, tady jsem viděl Pokéball. Další Golden Nanab Berries, OK. Dobrá, tady asi hádám, už nic nebude, takže letíme se dál. Tak, tady potřebujeme Rainbow Badge, což máme, to je čtvrtý oznak samozřejmě, že ano. My víme, tak výborně. Tak, a jdeme si skimovat. Jdeme se projet tady na dalšímu pokeballu. Golden Pinup Berries, tak už máme tři druhy golden berryček, což je pecka. Určitě využijeme, třeba až budeme potom chytat legendy, že ano, actually. Tak, tady už můžeme nacházet normálně i pokémony, takže bacha, nechci teďka nacházet žádný pokémony. Soul Badge, samozřejmě čtvrtý odznak, samozřejmě máme, to víme. Tak, jdeme dále, tady je pokéball další. Golden Raspberries, OK, další Raspberries Golden, OK. Tak, co chci kouknout ještě tady vlevo, vypadá to, že tady něco bude. Nic tady není, OK. Nechci Magic Carpa, ne, i když máš 45. level, fakt ne, OK. Jedeme dál. Tak, můžeme dál, jen pokud máme Marsh Badge samozřejmě taky máme. Tak, už nám zbývá jenom dva průjezdy, výborně. Najdeme tady nějaký pokeball, nevidím tady ani prd, takže jdeme dále. Tamhle je nějaký pokeball ve křoví. Ale krucinál! Nidorina, nechci, děkuju. Ne, máme Nidoqueena, actually. Golden Nana Berries, OK. No a letíme tedy dále. Tak, potřebujeme Vulcano Badge. A Vulcano Badge samozřejmě máme, to byl ten předposlední, přece jenom. Výborně, můžeme jít asi dál. Co to je? Dobře. A pokeball Nidorin, je tam Nidoran. Ne, nechci Nidorana. Nech mě bejt Nidorane. Já chci ten pokeball, co je vedle tebe, actually. Golden Pinaberry, samozřejmě další Golden Berryčka. Ty jsou speciální v tom, že je můžeme využít na legendy třeba. Máme jednodušší vlastně chytání potom. Tak. A poslední Earth Badge, samozřejmě to byl tam úplně poslední gym, který jsme dělali s minulým dílem. A ten máme, takže vyrážíme dál. Vítejte na Victory Road, což bude hodně dlouhá cesta. Tak, posuň. Jasně. Tak, klik. Otevře se nám jedna cesta, výborně.
Já jsem tady teda prošel, když jsem to hrál na Twitchi, ale to je detail. Ještě než to, ještě než cokoliv uděláme, tak já... Return to Pokéball, tak. Já se vrátím do Pokéballu, ať tady jakože networkuju na Charizardovi, přece jenom přes ten... Přes tady tu kejvku, tak mi se na něm nebude úplně jakoby jezdit dobře. Takže vyrážíme bez něj, actually. A já se chci podívat, co je tady. Tak, máme tady nějakého týpa, který nám něco actually dá, takže ho jdem porazit. Let's go battle. Když ho porazíme, tak nám dá nějaký speciální věci, třeba rare candy, nebo případně nějaký TM-ko. Nejspíš to bude spíš asi TM-ko. Máme tady Dita, OK. Takže Mega Drain, já nevím, on se nic promění v tohle z toho, takže ono to je jedno. Actually ono je to jedno teďka, co uděláme. Důležité je nyní udělat toto. Přeměnit na Charizarda. Protože on už se nemůže proměnit actually znova, jakoby už nemůže dát transform znova. Což je dobrý tady tý hře, actually to by byla jiná boss, že jo. Au. Ale no tak. Já mám takový poison, to vidíš? No, hodný kluk. Hnedka dal pryč poison. Mega X. A let's go flamethrower. Hodíme to tam rovnou. Ten case stone a toč Mega Charizard X. Jediná možná prostě mega evoluce tady. Úplně jasná. Doufám, že se mnou všichni souhlasí. Že X-ko je prostě jediná možná. Celkem silný, ale neporazí. Cože? On mu reálně zbylo jedno HPčko? No to snad ne. Tak jedna si máme ještě Blastoise, který má Ice Beam, takže... Takže to snad dáme. Jo, dáme to. Pane, pohodu. Čili jemu zbyl jedno HPčko. Halo? What is wrong here? Tak, co mi dáš, kamaráde? Čili bych potřeboval takový Airquake. By se mi hodil. Ne, dá mi Pikachu Candies. Samozřejmě, že mi dá Pikachu Candies. O můj bože. Dobře. Dobrá. Pikachu Candy se celkem hodí. Já se zatím vyhýlím Pokémony, protože koukám i Dragonite má trošku jako problém tady se nějakým způsobem udržet. Hyper Potion, první Charizard, tak ten má full. Adar Dragonite. Hodíme tu ještě Super Potion, výborně. Tak a ne, Pokébox jsem nechtěl, to jsem rozhodně nechtěl. Chtěl jsem do Candiaru a tady bychom měli mít Pikachu Candies, ano. Teď když dáme na Pikachua, tak se mu actually zvýší všechny staty o jeden. A že to tam jdeme narvat všechno samozřejmě. Co bychom s nimi a přece jinak přece dělali, že jo? Actually jinak to nějak nevyužijeme. Tam jdeme úplně všechno narvat. Ještě. Tak. Výborně. Zbytek můžu řešit později. Co se týče party, tak Blastoise si dám asi dopředu. Tady stejně většina bude mít asi kamenný typy, nejspíš. A půjdeme, tady máme vlastně Pokébaly 2. S tím, že my si budeme muset vybrat jenom jeden Pokébal, což je celkem blbý. Ale já na to znám takovou fikanou taktiku. Actually, já se vezmu prvně ten nahoře. Získali jsme Stealthrock. To beru, to je pecka. Tak, a teďka... Teď pozor, taková fikaná taktika. Teď když se vrátím, actually, tu tady... Ne, nechci s tebou bojovat, někdo háje. Tak. Actually, když se teďka vrátím, úplně, ale... úplně na začátek, takhle tudy. A vlezu tam zpátky, do toho, do Victory Roady.
Tak pozor. Co se stane? My to můžeme posunout znova, o můj bože. Dobré fiko, dobrá fikaná taktika, hej. Tak to neposunout znova. Tak jdeme to. Push. Push. Teď na druhou stranu teda a máme v oba dva pokebaly. Leafstone jsme dostali. Leafstone actually, který úplně nepotřebuju. Vážně. Úžasný, ty kokos. Dobré, jdeme dál, jdeme dál. Tady spíš bude hodně fightů, jako třeba tady s tady tou ženštinou. A ty si myslím, že bychom možná mohli actually přeskočit. Takže si to přeskočíme, já si zatím zabojuju a uvidíme se, až se bude něco pořádnějšího dít asi. Za chvilku jsem tedy zpátky. Tak jsem konečně zpátky a prošel jsem teda celou Victory Roadu, actually jsem nenašel nic jakoby neobvyklýho, nebo spíš takhle. Našel jsem nějaký TMka nový, našel jsem Outrage, našel jsem Solar Beam, Stealth Rock, já koukám, že mám dokonce Earthquake, já jsem blbec trošku. Ok, tak já ten Earthquake rovnou využiju, dám ho na Venusaura 100%, já jsem zapomněl, že ho vůbec mám. Tak já ho tam rovnou dám, místo Razorleafu. Takže travní útok už máme, který používám, tak moment. Tak já jsem zapomněl, že mám Earthquake actually, dobrý, tak to jsem debil. Stealth Rock bych mohl dát na Nido Queena. Protože toho budeme používat jakoby prvního a ten Stealth Rock tam actually hrozně moc hodí. Ale místo čeho nevím, místo čeho nevím. Drill Run, Superpower, Crunch nebo Sludge Bomb. No, to je těžký. Asi to dám místo Sludge Bombu, nebo to dám místo Crunche. Actually Crunch jakoby potřebuju, protože jakoby mít nějaký temný útok je dobrý. Drill Run, zase on je zemní, že jo? Asi dám místo Superpower. Dám to actually místo Superpower, ten tolik nevyužiju si myslím. Dám to tam, protože Stealth Rock zase budeme používat vždycky na začátku nějakého souboje velkého. A nevím no. Nijak to asi nikoho, na nikomu jinému nebudu dávat asi. Kašlu na to, actually. Nějaký další útoky, nic moc jsem jakoby nenašel, spíš healy jsem hlavně získával a podobně. Našel jsem tam actually Moltresse, ale říkal jsem si, legendy si necháme na jiný video, to jsem říkal i v minulých videích, že prostě legendy si čistě chci nechat na jiný video, na nějaký speciální, protože prostě budeme chytat jenom legendy. Tak, konečně jsme na konci Victory Roady, tady už máme konečně finální, a pozor, je to tady, docela malá budova celkem, taková jakože divná, malá, mini budovička, kde bude finální zápas proti elitní čtyřce a šampionovi oblasti Kanto. Jsme zde. Let's go partner, let's do our best, takže pojďme partnere, ukažme, co je naše nejlepší, anebo I'm counting on you. Koukám na tebe. Jdeme partnere. Jdeme partnere. Pika pika. Tak jdeme na to. Jsem zvědavý, co nás tam bude čekat, actually. Jdeme na to. Indigo Pletiu. Indigová liga. Indigová liga, jsme zde. Pokémon Leech konečně, nebo se samozřejmě vyhýlit 100%. Jako ten, ty Pokémony celkem dostali zabrat. Tak, vyhýlíme na maximum. Ještě se chci podívat, jestli tady najdu týpka, který dává Pikachuovi útoky, protože ten tady většinou bývá. Nebo si budu muset zaletět jinam, to nevím právě. Koukneme tady někde, ale tady mám nějakýho týpka. Executor, ne děkuju, nechci Executora. On tady není. On tady není. Krucinál, ten šmít tady není. Jasně, elitní čtyřka, to je mi jasný. Ale on tady není, ten týpek. Krucinál. No,
tak to si bude muset zaletět do jiného města. Hard scale? Oh yes! Which Pokémon? Charizarda, ano, ano. Ano! Výborně, můžeme si dát nějaký útok na Charizarda, ale on ho tady nemá! On ho tady prostě nemá! No to mi nedělej. To mi nedělej tohleto. Ok, Fire Blitz. Já si dám Fire Blitz, yes. Tam se na něj Fire Blitz místo Flamethroweru. Ale proč to tady nemá? Proč tady nemá Dragon Claw, halo? Tak děláte si ze mě srandu. Tak. No tak ale to je v háji. No. Dobrá, než se ale vrhneme na Pokémonovou ligu, tak já si s dovolením ještě hodím tady Secret Technique, Sky Dash. Já se totiž chci podívat ještě do tohodle města, do Fuchsia City, protože ve Fuchsia City totiž jsme už byli, takže tady byl odznak, jakoby jestli si to pamatujete, ale v Pokémonském centru tady v tom, tak se nachází jeden týpek a to je tento týpek. A ten dokáže vlastně Pikachu naučit Marvelous útoky, prostě šílený útoky, které jsou dobrý. Co? You want me teach a Marvelous move to Pikachu? Oh, doesn't seem to nursely for you, Pikachu learn move for now. Hej, děláš si ze mě srandu? Hej, on si ze mě dělá actually srandu. Jak to, že nenaučíš? Jak to, že ho nenaučíš nějaký útoky? Děláš si ze mě srandu? Ne, nechci Merovika. No tak to je poděl. Nechci dalšího. Já se jdu podívat na internet. Tomuhle tomu nevěřím. OK, znova jsem zpátky a znova jsem zjistil věci, které jsem nevěděl. Nakonec jsem zjistil, že teda Dragon Claw nelze získat na Charizarda v této verzi, bohužel to prostě nejde, takže jsem se nakonec na něj dal místo Dragon Rage Outrage, jsem se na něj vzal útok, což teda úplně nemám rád, protože ten útok se furt opakuje vlastně, dokud nevypůsobí, což bývá tak na dvakrát, na třikrát. A pak Pokémon dostane Confuse. Právě proto ten útok moc nemám rád. Každopádně Pikachua jsem si taky nezlepšil moc, protože Bůh ví proč, tak mi nikdo v žádném městě nechce prostě dát na něj nějaký útoky jiný, než teďka prostě má. Takže vlastně máme letající útok, máme vodní útok a máme nějaký elektrický útok. To jsou jediný vlastně speciální, který tady máme vlastně. Actually, teď mě napadlo, že bych mohl zkusit ještě nemlít. Ne, víte co, já na to kašlu, actually. Já bych tady mohl ještě lítat po celém světě Kanto, jakoby po celý oblasti Kanto a ještě hlídat nějaký další TMka. Dělat to ale nebudu. Já si hezky tady hlavně vezmu Nidoqueena. Mluvnu si jako prvního, protože má Stealth Rock. A kašlu na to, jdeme na elitní čtyřku a šampiona. Jdeme na to právě teď. Neukončím to video ještě. Ještě ne, je moc brzo actually. Máme tady prvního protivníka, týpku s Laprasem, kterou už jsme minule, mám pocit, potkali, ne minule, ale už jsme ji jednou potkali, actually nám pomohla s Team Rocket, s týmem Rocket. Takže jdem na ní. Jmenuje se Lorelei. Actually nám vlastně zachránila prdel, když na nás zautočili Team Rocket a chtěli prostě po nás nevím co. Už, asi abychom se přidali k ním. Actually jsme se tak nějak jako by přidali i nepřidali, protože oni v podstatě skončili, nebo aspoň to nám teda Giovanni řekl v minulém videu, minulém díle právě, když jsme s ním proti němu bojovali. Takže uvidíme. Každopádně jdeme na to. První protivník, Rolelei, do prče, já to nemůžu ani vyslovit, to je jméno.
Lorelei, tak, musím pomalu, Lorelei, tak, výborně. Vodní zápas ještě, může začít, máme tady prvního Pokémonu Dugonga, což je vlastně ledovej a vodní, dá se říct, no, takže to budou vlastně ledový a vodní Pokémoni proti nám. Každopádně první, co uděláme, je samozřejmě Stealthrock, doufám, že ano, samozřejmě, zautočíme první naštěstí, takže dobrý. Máme Stealthrock, takže vždycky, když bude měnit Pokémony, máme výhodu. Waterfall. Au. Dobře, Nidoqueen nám nejspíš dlouho nevydrží, takže musíme jednat rychle a změnit. A víte co, já to neudělám. Já nevím, jestli chci změnit Pokémona. Chceme změnit Pokémona? Nebudeme měnit Pokémona, ne takhle narychlo, protože... Uděláme tohle, uděláme Sludge Bomb. Nemá tak si škoda, nevadí. Každopádně, kdybych změnil Pokémona, tak by to bylo dost horší, podle mě. Nidoqueen má srdíčko, což je dobře, protože máme ještě o jeden útok navíc. Tak dáme Crunch, zkusíme Crunch, ne, Ice Shard. Ice Shard je primární útok, takže tady bohužel jsme nějak nepochodili. Nic, proč jsem nevyměnil Pokémona je z jednoho prostého důvodu, kdybych tam dal Dragonite nebo Venusaura, tak on použije okamžitě ledový právě útok, kterým by mi je dost ubral, čím bych asi nevyhrál úplně, ale to nevadí. Každopádně začínáme tady s Venusaurem, jedeme na... A víte co, já tady dám mega evoluci, protože tady jsou stejně jen vodní typy, s čím bychom taky s Charizardem samozřejmě nepochodili. Dáme mega evoluci a Petal Dance, let's go! Let's go Petal Dance, mega Ivysaurem. Nádherný. Takže na to, že nám teda vidět, jakoby z toho Ivysaura jim ta kytka, no tak nevadí, OK. Petal Dance. Actually Dugong si nic nedá ani s tím ledovým útokem, protože jakože mega Venusaur, navíc je to tank. Ještě jsem si ho pořádně natankoval, toho tanka. Humor. OK, switchneme Pokémona, když tady jde Jinx, tak to musím 100% dát Charizarda. Tady to je úplně jasný. Jinx bych jinak neporazil. A není vodní typem, actually. Výborně. Jinx se ubral nějaký HPčka. Dal jsem si to vlastně i ten Fire Blitz, no to je jedno. Ubrali se HPčka. Ah, děkuju. Ten Stone... Stealthrock, sakra, proč jaký Stone, sakra, Stapul spím, actually, už taky. Jo, je večer, venku je tma, no tak jako, co se dá dělat, že jo. Tak, další máme Cloistra, switchneme zpátky na Venusaura. Ať to dojede svým Petaldencem, actually. Tak, máme tady Cloistra. A se Stealthrock, jasný. A jeden Petal Dance. A bum bum bum. Cloistra máme z krku. No, poslední nejspíš bude stejný Lapras, na kterém vlastně nám tam přijela. Hádám, no samozřejmě, že tam je Lapras. Naštěstí my nemáme teda Confuse, protože jsme si právě vyměnili toho Pokémona, jinak bychom měli teďka taky Confuse. A tím pádem můžeme zautočit ještě jednou s Petal Dancem. No a Laprase máme z krku. Zbývá nám poslední protivník. A to hádám, že bude asi Gyarados. Venusaur nám dokonce level upnul. Nice. Tak poslední Pokémon. A ne, je to Slowbro. OK, necháme tam Venusaura. Vypadá to, že nemá Confuse, takže paráda, pecečka. Jedeme na tom. Slowbro, tak jedeme další Petal Dance. Máme štěstí, nepadají nám konfuzy. Hehehehe. No, a máme ho. Actually máme ho. Co jste čekali? To jste actually čekali. Porazili jsme, no prostě tu týpku, který neumím vyslovit jméno. Lorelei, ty kokos. OK. No a to bychom měli, tak moment, já se teda vyhýlím zase, použiju tady revive rychlej.
tomu Hyper Potion, tak. K tomu nějaký Super Potiony bychom mohli tady použít, ale actually. Charizard ještě, tak, pecka. Máme full. A můžeme jít dále. Nádhera. Tak, dalšího tady máme nějakého Svalouše, actually. Bruno. Bruno. Jako brum, Bruno, jakože brum brum. Brum brum brum. Medvídek. A fighting type pokémoni. OK, jdeme na to. Zvládneme ještě jednoho určitě. Actually, zvládneme ještě jednoho. Tak pojď, Bruno. Onyx. A já myslel, že fighting pokémony tam říkal ještě před chvilkou. No, budiš tedy, dobrá. Dobrá, dobrá, dobrá. Dáme Stealth Rock 100%. Tím vždy začínám, ať je proti mě cokoliv, kdokoliv, jakkoliv. A Brunava Earthquake. Dobrá, dobrá, dobrá. Dobrá, tak v tom případě já vám Drill Run. A co myslíš, že je asi silnější, Bruno? Já myslím, že ten můj Drill Run, actually, bude o něco silnější, o něco málo. Tak. Co myslíš? Hele, sundám tě na ránu? Já myslím, že jo. Jakože na tu druhou ránu. Jako nic. Jako nic. Pecička, tohleto. Tak. Onyx se máme dole. Co nám teda zbývá? Další Machamp. OK, je čas povolat kavalérii. Charizarde, uchop se toho. Chop se sedla. A jdeme na Mega X-ko. Jdeme na Mega X-ko. Yes, tak pojď Machampe. Tak, něco mu to ubralo, něco málo teda. Není to nějak, kdo ví jak velký. Ale dobrý. Wing attack a rozemel ho na prach. Svýma krásnýma křídlama. Oh, pekelný drak. Nice. Wing attack. A bum ho. Dobře, tak to jsme mu zase neubrali, nevadí. Rock slide naštěstí jsme uhnuli, což je pecka, protože to by nás docela bolelo. Další wing attack. A machám pirole. Nice. Zbývají tři pokémoni. To jsem teda zvědav, co mi tam dá za novinku. Nidokin 57, pecka, rád takhle vylevluju. Hitmonlee je další, no tak pojď, dostaneš taky klepece kecmazec. Let's go. Hitmonlee. A já znovu wing attack, protože letající útoky, co? Letající útoky jsou proti fight pokémonům velice účinné. Výborně, tak Hitmonlee ho máme taky z krku. Co tam máme dál? Další je Poliret a tady já radši změním Pokémona, protože Polireta se celkem bojím, jelikož Poliret je Fight a Water. Fight a Water, tedy bojový typ a vodní typ. A ten by mému Charizardovi docela mohl hodně ublížit. Takže tam pro jistotu dám Venusaura. Petalens. Let's go. Poliwhirl máme dále, výborně. A poslední podle mě bude Hitmonchan, o co že jo. O co? Schválně. Schválně o co, že to bude Hitmonchan. Teď to říkám, Hitmonchan prostě, OK. Switchneme zpátky našeho Charizard, Mega Charizard X. Let's go. A poslední Wing Attack tam hodíme. Doufám, že poslední actually, mohlo by tam být na jednu ránu, mohlo by to být actually hodně, jakoby, actually by to mohlo být na jednu ránu. Jdeme na to, Wing Attack. Tak to není na jednu ránu, dobré. On dá Thunder Punch, nebo Ice Punch, to vyjde na stejno v podstatě. I když ne, Thunder Punch by mi ubral víc. A znovu, a tedy poslední, Wing Attack, Bomb, Hitmonchan, Down, uzemněnej. A my jsme zvítězili nad Brunem. Nice. Jo.
Bruna jsme tady porazili, nebylo to tak těžké, v podstatě úplně stejný jako předchozí jakoby hráč, ta, kterou neumím vyslovit její jméno. Dali jsme si dva tady ty Saladin 4. No a zbytek si dáme příště. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu rád, když hodíte like a nejspíš se tady uvidíme se příště u dalšího videa či streamu. Šikelfine, mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím čus.